Stav 2-1 trval až do 71. minuty. Po ose Hamšík, Mertens, Milik, přišel další gól. Polský fotbalista se dokázal prosadit v dresu Neapole a měl z toho ohromnou radost. Pravda, tady mu výrazně pomohl Rune Jarstein, který nezachytil balon, který by možná jinak 9 z 10 případů chytil. Ještě jeden gól si Neapol nechala pro svého soupeře. Jarstein tentokrát pouze odevzdal při výkopu. Hamšík, Mertens, Milik a nakonec znovu belgický fotbalista, který elegantním dloubáčkem dokázal překonat norského golmana. Arek Milik si tak nakonec připsal ke svému gólu ještě asistenci.